Tak čau. Chtěl jsem vám ukázat, co jsem koupil. Jeden celý motor na Pioneera. Vypadá asi takto. Takže to je docela pěkný kousek. Nejpodstatnější věc, nemá tady dole ulámané nohy. Nohy uši teda. Což je vždycky nejpodstatnější věc. Pak druhý motor. Spíš kartery než motor, by se dalo říct. A nevadí, ale co jsem si všiml, co se mi nelíbí, třeba, že každý má vlastně pohled na vložku. Každý vlastně tam má vlastně stržený závěr a má tam futro. Což se mi tady nějak moc nelíbí teda, že je to všechno takhle překopaný. Mrchové zales. Tak. Kát je pěkný, čistý, ale má uluminý ouško, bohužel. Ale nevadí. To je nejpodstatnější, že tady k tomu i hromada náhradních dílů. Vlastně nepatří. Což je dost důležité, tady ani nevím, co je v té krabičce je. Korky. Jo, korky. Takže tady docela toho dost. Si můžeme všimnout. To je na Simpsona blikny. Kryty blinkerů na Simpsona. Jedna hlava. Zničená. Druhá hlava zničená. Nějaký karburátory tady jsou. Tohle je třeba Sima. Jeden pince karbec, druhý, třetí, čtvrtý. A nějaký hovadiny k tomu. To jsem třeba ani nepocí. To je nějaký magneto, nevadí. Proč jsem to koupil? Koupil jsem to z jednoho důvodu. Ten důvod je takovej. Chvilka na pětí. Ten důvod je takovej, že se bude dělat závodní pincek. Takhle jsem vám to chtěl teda dokumentovat. Budu teda dělat závodního pincka. Což budu teda to celý dokumentovávat, abyste se to taky něco měli, bude se to stavět úplně od začátku. Řeknu to takhle, mám zatím jenom rám a dvě kola a pár drobností doma, ale jako motor třeba nemám žádný, když se mi jich doma válí 6, takže motor nemám žádný. Takže hlavně jsem kupoval motory. A kolik mě to celý stálo? 1500. Což si myslím, že je docela pěkná cena. Takže si myslím, že určitě člověk neprodělal. Což jako dneska lidi za to chtějí strašnou pálku, takže myslím si, že je to docela super. Takže se můžete těšit na další videa ze stavby Krospinska. Nebo Java 21 Pince Cross, ještě nevím, jak to pojmenuju, ale určitě se můžete těšit na další videa, kde vlastně budu stavět, renovovat, brousit, tlakovat, možná i svotlovat. Takže asi takhle. Takže tohle to asi bude všechno z toho teda videa, to bylo jenom takový informační video, co bude dál. Takže se můžete těšit na úpravu nebo předělání pinska. Tak jo, tak se mějte hezky, mě je docela zima teda. Takže se mějte hezky a čau.